Takže čau čau, tady je Lump Dada Lump a teď se nacházíme právě na serveru War Age. S tím frapsem se mi nepovedlo nic udělat, takže prostě budou záseky na serverech a časem to nějak... Nejdřív budu točit tutoriál mapy a potom to nějak vymyslíme. Jinak, jak si můžete všimnout, kam hrát tamhle stojí. Hrál si s mým kreativem a dáme speed 10, takže teďka to bude trošku takový divný. Ale ukážu vám tady, co postavil a tak celkově. Asi jakoby takhle posadím, abych nemohl lítat, protože tohle rychlost je vážně šílená. Jinak tady takovej, vlastně není to spawn, je ten tak udělan, tady je lodička. Tady je enderperla. Jinak používám texture pack Squax BD Textures. A je to, mně se ten texture pack hodně líbí, takže se budete muset asi smířit s tím, že ho budu používat. Ještě vám ukážu na spawn, jak to vypadá. Teď je večer, přibližně bude 8 hodin. Teda 8-7. Jinak spawnem přijde mi taky velice podařený. Vlastně je to složený z je taková obří pyramida, on se jako nebude načítat, ale... Prostě tak, no. Tak jak si můžete všimnout, mám kreativ. Už se teda koukneme tam. Jinak tam ten server Pernixcraft, jak z něj bylo minulý video, tak... No, ten prostě vám nebudu zveřejňovat, protože majitel si to nepřál. A jinak tady s tím, to je hráč NG777, s tím později budem taky natáčet videa. Ale teď co nejdřív, no. Chtěl jsem se vás zeptat, co jako, jaké byste mi doporučili, jakou sérii hrát. Jestli třeba nějaký adventure mapy nebo tutoriály. Když tak bych byl bych vám vděčný, kdybyste to napsali do komentářů. IP tohle serveru asi budu zveřejňovat, protože to nehraje moc hráčů, ale přijde mi, že to je docela pěkný server. Mohlo by se vám toto líbit. Nevím, no, co dál. Příští video budu dělat nejspíš z tutoriálu ze singlu, takže se určitě máte na co těšit. A teďka ukončím, protože za chvilku budu muset končit na počítači, takže to prostě tak, no. Takže čau čau.